Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás. Je tu další živé vysílání webinářů projektu SIPO Národního pedagogického institutu. Je skvělé, že jste si i dnes našli čas a pokud byste chtěli zhlédnout některý z webinářů, které jsme už odvysílali, pak na stránkách projekt.sipo.cz najdete všechno podstatné, včetně odkazů na jejich záznamy na YouTube kanálu SIPO nebo přímo přihlášení do online školy SIPO. A nyní mi dovolte přivítat lektora dnešního webináře, pana Petra Sedláka. Dobrý den, pane Sedláku, dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Vy jste pro nás na dnešek připravil webinář zaměřený na kontextualizaci ve výuce dějepisu. A než se pustíme do samotného tématu, tak já na vás prozradím několik málo informací z vašeho profesního života velmi stručně. Dobře, děkuji. Konkrétně, že jste historikem a didaktikem Ústavu pro studium totalitních režimů, kde působíte už od roku 2018, že se zaměřujete například na didaktiku dějepisu nebo dějiny autokracie. Absolvoval jste pedagogickou fakultu Masarykovy univerzity v Brně v oboru historie a zeměpis a tamtéž jste také absolvoval i studia na historickém ústavu filozofické fakulty. Učil jste na základních školách v Praze, v Satalicích a ve Svitavách a v neposlední řadě jste také členem realizačního týmu projektu Dějepis Plus. Velmi stručně k vašemu profesnímu působení. Váš dnešní webinář je další z řady webinářů zaměřených na to, jak učit badatelsky nebo činnostně. My jsme tu měli v poslední době webináře pana Jiřího Karena, pana Václava Adámka nebo paní Marty Kmeď. Dnes tedy kontextualizace ve výuce dějepisu s panem Sedlákem. Já doplním, že zítra vysíláme poslední webinář společensko-vědního kabinetu, který má připravený paní Adéla Hufová a bude se věnovat hodnocení badatelské výuky. Tak ode mě je to úplně všechno, pane Sedláku. Já vám předávám slovo a těšíme se na dnešní webinář a všem ostatním přeji příjemný poslech. Děkuji mnohokrát, vážená paní Kincová, za představení a slovo, které přebírám a doufám, že budu moci během následujících 60 minut nabídnout vám účastníkům vhled do velkého tématu kontextualizace, které je jako zcela zásadní pro uvažování o tom, jak učit vlastně nejenom dějepis. Já si dovolím nasdílet prezentaci. No a na snímku tady vidíte situaci, která nás, tím myslím v oddělení vzdělávání, jako organizátory v projektu Dějepis Plus vedla k tomu, aby jsme o kontextualizaci začali uvažovat jako o konkrétním tématu. A to je jedna ze skupinek, jedna z 55 skupinek projektu Dějepis Plus, konkrétně v Litomyšli, kdy v projektu Dějepis Plus zkoušíme vždycky v rámci pracovní skupinky regionálních učitelů nějakou lekci. No a druhým školním rokem. No a ta lekce, to, že ji učíme společně stejnou, připravujeme si ji a vyhodnocujeme, tak má ten zjevný smysl v tom, aby jsme se zlepšovali v výuce. No a na kontextualizaci jsme nutně narazili při jedné z těchto lekcí. Bylo to na začátku druhého pololetí minulého školního roku. Ta lekce se věnovala událostem roku 1956 v Polsku a Maďarsku a směřovala k odpovídání na otázku, jak se komunistické režimy v těchto dvou státech v krizových momentech zachovaly ke svým občanům. Sledujeme tím, nebo na tématu známých revolt, řekl bych, v Maďarsku, v Polsku, tak sledujeme, nebo žáky, učíme porozumění tomu, jak totalitní režimy na tyhle revolty reagovaly. No a zde anotace té lekce a ukázalo se velice výrazně právě při této lekci, že to téma toho, kolik toho vlastně žáci už by měli vědět
kolik by toho měli znát, čemu by měli rozumět, aby tu lekci zvládli a aby je učitel dobře dovedl k odpovědi na tu otázku, která je tady zvýrazněná a kterou jsem parafrázoval. No, my jsme, já bych měl na začátek pro vás otázku, co vy byste volili za kontextualizaci v případě téhle lekce, myslím tím Maďarsko-Polsko 1956 téma, kdyby vaši žáci vlastně informace o téhle historické události dosud neměli. To znamená, jakým způsobem byste jim ty informace sdělili, přičemž já zde mám nějakou základní definici kontextu, od které se prosím, které prosím můžeme vycházet. No a rád bych využil tuhle aplikaci Mentimeter. Vidíte odkaz na aplikaci dole na slajdu. Vidíte tam kód, který prosím zadejte, abyste mohli odpovídat přímo na tady tuto otázku. A máte tam na výběr z těchto možností. Kontext vyložím na začátku hodiny, to znamená něco žákům o studené válce, kontextu studené války, zaměřím se na Maďarsko, na Polsko. Dále volba může být taková, že jim neřeknu na začátku vlastně nic, pracuje se přímo s nějakými prameny a ty informace jim budu dodávat průběžně, je potřeba. No a jelikož si myslím, že žáci nejsou připraveni na takové téma vůbec, tak jim tak radši tomu kontextu budu věnovat takovou přípravnou hodinu předem. Jsou takové tři běžné přístupy, které jsme vysledovali, že učitelé v dějepisu plus volí. A mě by zajímal váš názor. Prosím, zkuste upřednostnit jednu z těch variant, které jakoby intuitivně cítíte, že byste ji zvolili. Tak, já si dovolím přepnout do aplikace Mentimeter, kterou zde mám připravenou. Takže teď byste měli vidět ty výsledky. Na 40 odpovědích a mně to přijde jako dostačující pro tento moment, reprezentativní pro zorientování se v tom, jak to vidíte vy, jako účastníci semináře. Vidíte, že teď se šlapeju na paty dva přístupy, to znamená, kontext vložím na začátku hodiny, které se dostává do vedení a které si představuje jako nějakých 5-10 minut toho, že téma vlastně jakoby uvádím. No a ten druhý přístup, to znamená, že ty informace dávám až průběžně. No a až teda v jasném závěsu jsou tedy přístupy to, že budu věnovat raději předešlou hodinu, což mě může trošičku překvapit, protože hodně učitelů v projektu Dějepis Plus nám zmiňovalo tu možnost, že volí v případě našich lekcí. Tedy, že věnuje celou předchozí hodinu tématu té lekce samotné, ve které potom pracují s žáky badatelským nebo nějakým aktivnějším způsobem. Tak já tedy vyskočím z aplikace Mentimeter. Tak díky moc za vaše vyjádření do ankety. A my jsme v Dějepise Plus, potažmo v oddělení Ústru začali uvažovat o tom, že by bylo vhodné si vlastně tady tohle ujasnit v metodické příručce a proto tady v tom období na jaře, tedy před celým rokem, tak jsme začali, vykopli jsme práce na metodickém průvodci pro kontextualizaci, který zde na webinářích již avizoval Jiří Karen, který se stal společně se mnou hlavním organizátorem prací na tomto průvodci, který je kolektivním dílem. Podílelo se na něm mnoho učitelů z Dějepisu Plus, za což jsme jim velmi vděční. A jde opět za námi s Jirkou, že jsme
dosud nebyli schopni dotáhnout ten průvodce do oficiální podoby, která by ale ovšem měla být k dispozici do měsíce, v měsíci květnu. A to právě jako metodický průvodce nebo metodický materiál zde na webových stránkách projektu SIPO. Takže jsme rádi, že máme tuto možnost ten průvodce online zveřejnit. No a jedním z důvodů, proč se ty práce jakoby protahují, tak je ten, že vidíte tady Janu s Jendou, které tuším, že Jirka také v pondělí již představil. A to jsou naši takový vzoroví učitelé projektu Dějepis Plus, kteří komiksovou formou tím průvodcem provádí. A je to zkrátka technicky náročné připravit. No a Jana s Jendou hledají vlastně způsoby, jak se vypořádat s tou projektovou lekcí o Maďarsku a Polsku v roce 1956. Přišlo nám zkrátka dobré držet se toho, že budeme mít jeden příklad jedné lekce, na které si můžeme téma kontextualizace rozebrat. Tak. Na začátku toho průvodce, pokud jej mohu nyní představit, na co zhruba za ten měsíc můžete v případě zájmu najít, dohledat, tak v úvodu jsou nějaké postuláty, nějaké principy toho, jak ten kontext chápeme, včetně té definice pracovní, které jste viděli v tom úvodu, během té ankety. To znamená, že kontext chápeme jako informace o tom, co se dělo v období, na které se vyučující zaměřil ve výuce. No a považuji za důležité zdůraznit naše východiska k výuce dějepisu vůbec, připomenout je, protože jsou pro naše chápání kontextualizace a pro ty typy, praktické typy, které budou následovat v tomto webináři, jsou zcela zásadní. To je, že my ctíme v Dějepise Plus dělní vzdělávání, přístup k výuce, který nazýváme badatelský anebo činnostní. K těm dvou pojmům se záhy vrátí. A tudíž my ty informace, tu faktografii, ty historická témata chápeme jako prostředek k naplnění cíle lekce. To znamená ne jako cíl samotný. V smyslu toho, že žáci by si ten kontext měli jako zapamatovat a být schopni v budoucnu vybavit. To není cílem, tak jak ho chápeme my, ale my na těch tématech, historických tématech, na těch informacích, faktech, chceme trénovat. Chceme trénovat hodně věcí, které si myslíme, že do dějepisu patří a které by v něm žáci si měli osvojit. Spíše než zapamatování faktů, a to je například popis, rozbor, kontext, právě ta kontextualizace, interpretace a hlavně je to nějaké podložení, umění podložení, závěrečné odpovědi na nějakou otázku, nějaký úkol. Já zdůrazňuji, že to neznamená, že jsme proti faktům takový naopak. Musíme je mít, potřebujeme, jsou tím prostředkem, bez nich se jako neobejdeme, to je jasné, potřebujeme historická témata. Ale pokud si žáci něco z těch témat, z těch faktů zapamatují, tak je to fajn, je to super, považujeme to za bonus, ale není to jakoby cílem té výuky, jaký chápeme my. No a tohle je schéma, které je některým účastníkům i známe, používáme ho v našich prezentacích. Tak to je schéma badatelské lekce, které zde dávám nyní pro
ujasnění si toho, těch pojmů, tedy toho, co rozumíme badatelskou lekcí, potažmo badatelskou výukou a proč ji ještě tomu podřazujeme druhému pojmu, a to je, vidíte ho tady, činnostní výuka. Jo? Proč se raději hlásíme k tomu, že my razíme, ctíme činnostní výuku. Tohle schéma je vlastně odvozeno od takového zažitého schématu EUR, to znamená badatelská lekce je v našich představách něco, co začíná evokací, to znamená, že učitel má navázat na to, co už žáci znají, to znamená na jejich prekoncepty. S tím, že je zde důležité, aby je vtáhnul do tématu na základě nějaké aktualizace, aby žáci rozuměli jak intuitivně, aby cítili do toho tématu a byli motivováni se jim zabývat. No a to právě v roli jakýchsi pomyslných badatelů nebo chcete-li detektivů, kteří mají vyřešit úkol, nějaký případ. To znamená, učitel jim pokládá po té evokaci, aktualizaci toho tématu badatelskou otázku, která je pokud možno co nejkonkrétnější a na kterou žáci v závěru lekce, to je ten modrý pruh hodnocení, odpovídají na základě nějakých kritérií, které ta odpověď má obsahovat. To znamená, můžeme si to představit jako nějaký protokol, ve kterém zdůvodňují, proč se rozhodli pro odpověď na otázku tím a oním způsobem, odkazují se na argumenty a ty argumenty vycházejí ze zdrojů, což je ta prostřední část uvědomění a to je část, ve které učitel dodává informace, které jim pomůžou k odpovědi na tu otázku. Obvykle jsou to, nebo nejlépe jsou to dobové zdroje, originály, spíše než vyprávění nebo historická vysvětlení, no a ve kterých žáci nacházejí indicie, stopy o porozumění tomu, aby byli schopni odpovědět. No a ten růžový pruh, to je právě to místo, které nás zajímá nejvíce, protože to je to místo, ve kterém učitel dodává, že pak ten kontext, který má pomoci zodpovědět, splnit úkol. No, my ho tady máme uprostřed, jo, ale je to opravdu jenom rámec, to EUR. A je teď naším, nebo teď vzniká jakoby napětí, kdy vlastně ten kontext, ty informace má učitel vkládat. Ono to totiž obvykle, když jsme se na tomu průvodci nad tím zamysleli, tak se nám zdá, nebo velice rychle nám vyplynulo, že učitelé mají tendenci se dělit, nebo ano, dělit, řekl bych, přistupovat ke kontextualizaci dvojím způsobem. A to je za prvé, že ten kontext dávají žákům předem, a hodně se odkazují na to, že žáci potřebují nějaký základ, který jim pomůže těm informacím porozumět. A oni potom budou schopni třeba badatelsky, činnostně pracovat přímo s těmi zdroji s těmi dobovými dokumenty. No, jakože musí prostě mít, musí si pamatovat něco dopředu. Tady tenhle přístup je velmi zažitý, zároveň se ukazují, jako neustále se nám vrací jeho slabiny. A to je prostě to, že to často bývá jako jenom iluzorní, že to bývá často pouze představou, že žáci si něco zapamatují, porozumí tomu a pak jsou schopni lépe s tím tématem pracovat. Protože dlouhodobá paměť
nefunguje tak, že by si lidé pamatovali informace, jiné informace, než které jsou pro ně opravdu jako důležité, řekněme, nějaké jakoby životní perspektivě. To zkrátka, že ty informace jako potřebují. No. Takže zkrátka naučit nebo probrat si s žáky nějakou látku téma v úterý a potom ve čtvrtek s nimi pracovat jakoby aktivně přímo se zdroji, se často ukazuje, že vlastně jsou to schopni se jenom někteří vybraní žáci, ale většina z té třídy stejně nemusí, zkrátka jim to nepomůže, nebo nic si nepamatují. Ten efekt toho kontextu daného předem se zkrátka velmi jakoby snižuje. No a druhý přístup, to je přístup průběžný, a kdy učitelé, jak jsme viděli v té anketě, tak vlastně ten přístup, který měl v uvozovkách jakoby zvítězil, přijeli na vaši skupinu, tak to je dodávat jim ty informace průběžně během lekce a posilovat jako základ to, že žáci se učí postupy, to znamená procedurální znalosti, jak ty informace zpracovat, jakoby řekl bych ad hoc, jo? To znamená momentálně přímo v té hodině. Uvidíte tady tu, nebo pokusil jsem se vám to vymezit vůči sobě jako nějaké dva přístupy, ve kterých tím základem je něco jako jiného. No ale i to průběžná kontextualizace má jako takové svoje slabiny na první pohled a to je, že pokud žáci dostávají ty informace průběžně, tak se zahlcuje jejich pracovní nebo krátkodobá paměť a už jim prostě nezbývají kognitivní kapacity na to, aby pracovali aktivně, činnostně, přímo s těmi zdroji, s těmi dobovými dokumenty. To je taková slabina, na kterou nás upozornil, dovolím si jmenovat, Roman Getlicher, náš učitel v Dějepise Plus, z Frýdku Místku, který tady k této záležitosti zpracoval i krátké vysvětlující video, které budete mít k dispozici v této prezentaci. Je tam linkováno. No, pro mě z toho plyne první průběžný závěr, a nebo spíš taková jako otázka na vás a to, zda ten základ není spíše v tom, zda žáci tomu kontextu jakoby porozuměli ad hoc, to znamená v ten moment, kdy vím ho, jakoby přidáváte nebo dáváte a je celkem jako, no, nezáleží na tom, jestli kontextualizujete předem nebo průběžně. To je moje taková otázka pro mě otevřená, dávám ji vám i teď. Dovolím si na moment vystoupit z té prezentace a můžeme si udělat takové pár minut, kdy se můžeme pobavit nebo zhrnout vaše stávající postřehy, komentáře a tak dále. Dobře, já děkuji za komentář Markovi. Mě to taky překvapilo. Jo? My jsme o tom takhle neuvažovali. Vítám si, že třeba moji kolegové v ÚSTRu mají jako velmi, velmi hluboké teoretické znalosti, co se týče didaktiky dějepisu, ale je jako pravda, že není mezi námi dosud žádný odborník na paměť, jo? Na nějaké kognitivní teorie. Určitě tady je velký prostor jako doplnit si znalosti o tom, jak vlastně paměť pracuje. No, potíž s tou dlouhodobou pamětí, jo, to je to samé. Tam by se dalo odkázat na zkušenosti kolegů, hlavně kteří učí cizí jazyky. Myslím si, že toho znají více než my. Ve smyslu toho, myslím si, že je tam nějaká teorie, nebo je tam teorie, vím o ní, že pokud si nezopakujete nějakou informaci do
12 hodin. Byť je to jako individuální záležitost, nechci to úplně zobecňovat, tak ta informace, pokud není jakoby opakována ve smyslu, že je důležitá podobně, tak se z té vlastně z krátkodobé paměti do té dlouhodobé nedostává, nepřesune. No a v té dlouhodobé paměti, pokud se tam přesune zhruba do těch 12 hodin, tak musí být jakoby používána v nějakém intervalu, aby v ní jako zůstala zachována. No a pokud s tou informací nepracujete dlouhodobě, není aktivní, tak zkrátka jako zaniká. My to známe asi z praxe to, že žáci se naučí na test, potřebují tu informaci, ale v momentě, kdy ten test je napsán, tak oni to téma jako vypouští a velmi rychle zapomínají. Tak z jakého které tento pojem přístup vychází? No, to jsem, jak jsem říkal, my se pracujeme s kontextualizací jako nějakým obecným pojmem toho, jak dodávat informace žákům ve výuce, s tím, že pro nás, pro uvažování, jak kontextualizovat, je výchozí badatelská nebo činnostní výuka. Třeba zopakuji, není naším cílem v pojetí této výuky, aby si žáci zapamatovali ten kontext, ale aby s ním pracovali jako prostředkem, na kterém trénují jiné kognitivní procesy, jako třeba popis, analýzu, interpretaci a tak dále. A hlavně učí se podložit svůj odpověď na nějakou ústřední otázku. Tak pokud kontext jednoduché písemné zhrnutí určitě je to jeden z přístupů kontextualizace, který si teď představíme. Mysleli jsme na ně, je to klasika a myslím si, že má svůj silné stránky. Kontext ze strany učitele, myslím si, že nelze vynechat. Jo, je to, nerad bych se pouštěl do schémat, odmítám je. Toho, že máte na jedné straně jako znalosti, vědomosti, kontext a na druhé straně jako dovednosti nebo měkké dovednosti a kognitivní nějaké procesy. Tady tyhle dvě věci se nedají oddělit v dějepise, ale i v jakémkoliv předmětu potřebujeme obsah, materiál, to znamená historická témata, historické informace, aby jsme s nimi mohli něco dělat, aby jsme na nich mohli něco rozvíjet. A nebo případně, aby jsme zkrátka žáky vedli k tomu, že si mají zapamatovat a vybavit si nějakého opakování a podobně. Takže oddělit to podle mě nejde, kontext vynechat nejde. Bavme se o tom, jak na ten kontext tak, aby z toho žáci měli co největší užitek, aby v hodinách dějepisu trénovali co nejvíce svoje myšlení. Fajn, vrátím se do prezentace. No a typy kontextualizace. Tohle takhle uvidíte v tom průvodci, pokud budete mít zájem, až bude oficiálně k dispozici do měsíce. Typy, které jsme vymezili jako typy, jak kontextualizovat, a tedy dám badatelsky. Vidíte, že tam máme dva přístupy, které jsou dále členěny na dva dílčí. Jsou ty modré, to je první přístup, který odpovídá té kontextualizaci, řekněme, průběžné. A potom dole jsou dva dílčí typy kontextualizace označené fialovou barvou, které jakoby odpovídají tomu přístupu kontextualizace předem. No a já si dovolím teď ty jednotlivé typy projít, představit vám je a odkázat na schéma, které v tom průvodci bude. A to je, že každému z nich věnujeme jednu A4, jednu stranu. Máme vždy popsáno nebo nazván ten kontext. Tam začneme odzadu tím kontextem předem.
jednom z nich kontext, který nazýváme do výbavy, kde máte v tom fialovém rámečku definováno jako jeho hlavní účel. V tomhle případě dostat informace v hodině předcházející té samostatné badatelské lekce. A máte tam napsáno, kdy tento způsob kontextualizace jakoby obvykle můžete volit, kdy se hodí. A potom konkrétně v tom průvodci bude i v formou komiksu, kdy Janda s Jendou se vlastně baví, kdy je nejvhodnější si tento kontext, omlouvám se, vyzkoušet. Máte tam i slabé, silné stránky toho typu, tady není vždycky pod tím. No a hlavně máte tam odkaz na jednu přílohu. Každý typ odkazuje na jednu přílohu, ve kterém je formou pracovního listu ten konkrétní typ té kontextualizace doporučen. Máme více konkrétních aktivit k těm typům, ale vždycky jenom jednu aktivitu k jednomu typu máme odkázáno jako přílohu, která vypadá jako pracovní list, který si případně můžete využít přímo jakoby do hodiny. A v našem případě našeho průvodce se vždycky týká lekce roku 1956, aby to bylo jako sjednoceno tematicky a abyste viděli, že jedno téma historické můžete vlastně kontextualizovat různými způsoby, pro nás čtyřmi, a právě s ohledem na to, co po těch žácích jakoby chcete, s ohledem na různé situační faktory a s ohledem na to, co vlastně s těmi žáky chcete konkrétně v té lekci rozvíjet. Tady tenhle přístup, kontext do výbavy, si myslíme, že je hodný pro učitele, kteří mají třídu, která jakoby váhá, jo? Není naučená si ty informace dohledávat, ověřovat sama. A kdy ten učitel sám spíš jako se řekne na konzervativnějších pozic, jako na jistotu a chce co nejvíce těm žákům jako nejvíce připravit na to téma. Důležité je, že my si myslíme, že tato kontextualizace pořád jakoby nemusí, neměla by být formou výkladu. To znamená, my razíme s souladu s činnostními úkoly to, že žáci by měli v každém případě co nejvíce, když to řeknu, přímo makat, pracovat s tím tématem. Tady vidíte tu naši preferovanou aktivitu, kterou říkáme časová osa, kdy oni dostanou na pracovním listě text, dostanou rok, dostanou obrázek, ten je schován z důvodu autorských práv za ten modrý sloupec, ale představte si tam třeba mapu rozdělené Evropy, u toho prvního, u toho druhého je to plakát komunistické strany Maďarska. Nejsem si potistý s tím oficiálním názvem. No a vy to jako učitelé jakoby rozstříháte a oni mají ve dvojcích nebo tak, jak se to zadáte, tady tyhle trojice, ty triády jakoby složit. Jo, měli by být schopni to zvládnout na základě svých prekonceptů ve dvojcích a těch triád je tam 9 na tomhle pracovním listě. Vy tady máte 2 jakoby na ukázku, jak to vypadá. Takže ještě jednou cílem je, aby žáci samotní se činili, aby samotní se k tomu kontextu dobrali i v případě, že ten kontext jim dáváte předem, jak my to říkáme, pro výbavu. No a ta aktivita je koncipována časová osa na 15 minut, ale samozřejmě poté následuje nějaká reflexe a to je to zásadní, čemu se asi budu neustále vracet a vypointuji na závěr. A to je, že základem je to porozumění, kontrola toho, že žáci porozuměli a že to mají skutečně tak, jak ten kontext jako má být. To znamená, že ty triády mají
Já bych se asi nebál slova jako správně. A na to vy potřebujete nějaké další minuty k té reflexe, kdy to společně projdete. Říká se na celou hodinu, s tou reflexí to může být 20-25 minut. To znamená, že ty aktivity můžou být třeba dvě. Máte vždycky v tom průvodci dopsány takové další 3-4 typy, jak ten daný typ kontextualizace třeba ještě uchopit. Tak dalším typem kontextualizace, který je učen tím, že dáváme předem informace, tak ten jsme si dovolili nazvat jako kontext obsypaný. A myslím si, že to je kontext, který a anketa k tomu ostatně jakoby odkazuje, včetně jednoho z komentářů předpůjmení. A to je zkrátka klasicky těm žákům říci na začátku hodiny, co je tématem, se kterým se bude pracovat a kdy je, nemělo by přesáhnout 5-10 minut takové zkrátka seznámení s tím, co budou dělat. A zde je ten klasické písemné zhrnutí, které znáte z učebnic. My jsme ho použili i ve tenhle systém odsypaného kontextu. Máme vlastně i v učebnici soudobé dějiny, na které naše oddělení především pracovalo, které je k dispozici. Tak s tím, jakoby, je to, s touhle klasikou, řekl bych, jako zacházíme, pracujeme. Tady vidíte, že ten odkaz na tu konkrétní metodu, aktivitu, jsem zapomněl, jak tu aktivitu nazývám, ale je to zkrátka klasické písemné zhrnutí předem. Ale jo, zase vidíte, že tady ta tabulka, která začíná, tak výroky pravdivosti, tak zase tím základem je porozumění tomu kontextu. To znamená, že učitel by si měl ověřit, jestli žáci skutečně rozumí nebo ne. My teď zkoušíme v aktuální čtvrté projektové lekci v projektu Dějepis Plus pracovní list, který pracuje s výzvou Děkujeme, odejděte z roku 99. A kde je klasický, jakoby, nebo nevím, jestli to je úplně insert, nebo pracuje s principy insertu, to znamená, žáci mají zeleně vyznačit, za co autoři děkovali červeně, naopak, proč chtěli odstoupení politiků a zatrhnout i pojmy, kterým nerozumí. A tuto lekci, tento druh kontextualizace lze tedy dělat podle mě i v dobovém prameni. Myslím si, že odezva učitelů byla jako velmi kladná na způsob téhle, na typ téhle kontextualizace. Ale ještě jednou opět bylo důležité jakoby si projít to porozumění, jestli skutečně žáci jako chytli, co se v tom dobovém dokumentu jakoby říká. A tady si dovolím jenom rychle odbočit. Vyplatil se test souhlasu, taková rychlá aktivitka, kdy ve dvojici si žáci projdou ten text a dívají se, jestli mají podtržené stejné podobné věci a v případě, že jakoby nemají, tak se baví o tom, proč ne. Samozřejmě ideálně. No a ta reflexe učitele přichází až poté. Vlastně tím, že vrstevníci, pokud jsou na to naučeni, tak ve svém jazyce si dokážou vysvětlit jako hodně věcí. Ta cesta k porozumění může být lepší, než když to řeší s učitelem před celou třídou. Ale to už odkazuje k tomu, že třída na to musí být zvyklá, jinak se bude bavit samozřejmě v těch dvojicích žácích. Může to tak být. Tady musí být vedení a to odkazuje k těm dvěma zbývajícím typům přístupů ke kontextualizaci, které jsou náročnější podle nás. Nutně předpokládají, že žáci už mají zažité postupy. Učitel s nimi již delší dobu trénuje, jak aktivně si o ten kontext jako říci.
Ten jeden z těch kontextualizací, těch typů, které jdou průběžně hodině, tak jsme nazvali na objednávku a ten míří na to, pokud chcete žáky vést k tomu, aby se učili, jak si zkrátka o informaci říci. Vyžádaná kontextualizace by se taky dalo říct. To znamená, já něco potřebuji vědět, něčemu nerozumím, tak se zkrátka učím doptat učitele. A ano, jistě, mnozí žáci jako mlčí, bojí se a tak dále, takže ještě jednou zdůrazňuji, je potřeba to povést. No, aktivitu, na kterou odkazujeme pro trénování této kontextualizace, tak se jmenuje vševědoucí automat, taky nazval Jirka Karen. Vidíte tady pracovní list pro tady tu aktivitu, ve kterém je vždycky nahoře napsáno, kolik předpokládáme, že by mohla zabrat minut, co dělají učitelé, co dělají žáci a ostatní nějaké komentáře. V tomhle případě učitel vytvoří poptávající list, ve kterém máte nějaký pojem, zdroj a žák má, žáci ve dvojici se mají učit položit otázku. Vidíte tady nějaký vzorový příklad imperialističtí agenti a je mně jasné, že studenti žáci už musí být připraveni, aby byli schopni tady v tomhle tématu jako najít z dobových zdrojů další věci. Na které. No a za takovou nejvíce činnostní kontextualizaci považujeme tu první, kterou jsme nazvali kontext jako cesta. A sledujeme to, aby žáci pracovali již nejvíce s tím, co jakoby znají, z prekoncepty. To znamená, aby k tomu kontextu vlastně docházeli co nejvíc samotní a my jenom jako lehce jakoby ťukali k tomu, aby si dokázali ty informace spojit, zhrnout, vybavit. Ale jádro je toho, že si na to dojdou samotní. Ta aktivita, kterou navrhujeme k podpoření téhle kontextualizace, opět na insert, nazvali jsme ji checklist, vidíte tady konkrétně, co to je. To znamená, vydáte nějaký dobový dokument, pramen v tomhle případě k revoltě nebo revoluci Maďarsku 1956. Dáte tyhle otázky a žáci odpovídají, co vlastně již dokážou vědět a podobně. Je to samozřejmě i takový diagnostický nástroj, který můžete zvolit v případě, že chcete nejdříve vědět, co žáci vědí o daném tématu a tak dále. No a ve čtvrté, no myslíme si, že nebo v té čtvrté projektové lekci se nám vůbec osvědčilo začít hodinu tím, že jim dáte nějakou fotografii, která je jako bohatá na detaily, zbuzuje nějakou otázku. Tohle je Poznání 1956 a myslím si, že učitel může být leckdy překvapen příjemně, kolik toho studenti žáci dokáží za informace vytáhnout z toho, co už jakoby znají. Vždycky dáváme, nebo vyzkoušeli jsme si ten postup, že žáci dostanou minutu na to, aby zaměřili 4-5 znaků v té fotografii s tím, že ty znaky mají odhalit, kdo tam je, co se děje, v jaké je to době. A potom to dáváme jakoby dohromady před celou třídou a obvykle jakoby dojdeme k nějakému zhrnutí, které je takovým výchozím kontextem toho tématu a žáci mívají radost. A ten učitel to vlastně jenom zhrne. No a zase tady tím základem je to zhrnutí, tedy to, že tomu rozumí většina té třídy podobně. Tak. Na závěr a předtím, než otevřeme opět prostor pro vaše dotazy, případnou diskuzi, tak si dovolím vás poprosit,
abyste o 5 mm hlasovali. A teď konkrétně pro přístup kontextualizace typ, který vás zaujal nejvíce a který by pro vás, kdybyste měli, kdybyste byli v situaci, že vaše hodiny dějepisu nebo jiné předměty probíhají ideálně, jaký typ kontextualizace byste tam chtěli rozvíjet u žáků jako dominantní. Zopakuji, že máme zde kontext jako cestu, to znamená nějaká detektivní práce, kdy žáci vlastně neví nic, ale jdou od jedné stopy k druhé. Kontext na objednávku, kdy se učí být detektivové, kteří se nebojí říci si o informaci, být tom asertivní, když to lehčí. Kontext cipaný, to znamená, že jim hodně informací, nebo zkrátka, že jim řeknete informace na začátku, nebo jim dáte uvádějící text, anebo kontext do výbavy, kdy je pořádně, jakoby, řádně připravíte předem, než s nimi budete pracovat. No a samozřejmě nechávám volbu pro to, pokud vás to nezaujalo vůbec, můžete vynechat. A zdůrazňuji, že ideálně dominantně, protože samozřejmě to schéma, ty kontextualizace se dají střídat, jo? Můžete mít více kontextualizací v jedné hodině, to je celkem jakoby zjevné, tak vás spíš poprosím o nějaký ideální dominantní pohled. Tak a já si tedy skočím do Mentimetru. Dobře. Tak očekává jsem, že více vašich hlasů půjde za pětkou. To znamená, že vás to schéma příliš jako nepřesvědčí, jako umělé. Ale samozřejmě jsem rád, že vás zaujaly ty jednotlivé typy. Stejně trošičku překvapující, pokud si můžu dovolit vlastní hodnocení, je ta čtyřka. Myslím si, že, a už jsem to zmiňoval na začátku, moje reflexe byla z projektu Dějepis Plus taková, že hodně učitelů jde jakoby na jistotu a rádo jako připraví ty žáky jako předem. I kdyby to měli věnovat jednu samostatnou hodinu, aby potom mohli pracovat činnostně aktivně. A vlastně i to první místo je pro mě překvapující, protože kontext jako cesta páni, jo, to je, jakoby, řekl bych, hodně velká výzva, ale jako rozumíme si, že ta otázka zněla jako ideálně, dominantně. Jo, pro mě by to byl taky jako jeden z těch kýžených cílů, co bych chtěl žáky jakoby naučit. No a kontext na objednávku, kontext odsypaný. Myslel jsem, že zvítězí kontext odsypaný, protože to je klasická záležitost. A může být funkční minutu dvě říct, jako, co jde a prostě pracovat dál. Díky moc. Tak já si dovolím tady vyskočit se sdílením, vrátit se za vámi do fóra. A teď je tady ten prostor pro doptání se, komentáře a podobně. Tak děkujem Markovi za komentář, že to nepůsobí uměle. Samozřejmě hodně jsme to promýšleli, jo, tak aby to bylo skutečně jako k věci, působilo přirozeně. A proto je tam i ten Janda s Jandou komiks, aby si učitelé mohli jako představit sami sebe v tom ohledu, že máme jedno téma a můžeme uvažovat opravdu různými způsoby o tom, jak ho kontextualizovat. A je to vlastně v pořádku, je to přirozené. Jo, jak řešíte neochotu žáků vůbec něco dělat? Často se setkávám s tím, že pracovní listy nevyplní, aktivit se neúčastní a podobně. No, to je samozřejmě základní klíčová záležitost. Já můžu jenom teoretizovat. Jo, já jsem představil činnostní přístup. Máme dobrou zkušenost s tím, že když dáte fotografii na začátek, která je výživná, jako byly třeba ty dělníci, ty poznani, vykle z historolabu, tak a ty žáci mají jakoby sami nejdříve kontextualizovat, mívá to úspěchy, ale já neodpovídám přímo na vaši otázku, pardon.
Zkrátka, pokud to téma dokážete aktualizovat, tak je na ně jakoby navnadit, a pracovní list je třeba začíná tím, že nějakou hodnou aktualizací, tak si myslím, že můžete získat hodně žáků v tom, že budou mít, bude jim dávat smysl prostě pracovat a odpovědět. Jo. Jako hodně se nám vyplácí takový oblouk té badatelské lekce, jsme to použili několikrát, že máme situaci. Kamarád Karel, váš dobrý kamarád Karel, dal nějaký post na Facebook, který se tady týká nějakého tématu historického, které chceme jako využít v hodině. Typicky třeba Měchov 38 a že slyšel písničku od Daniela Landy rok 1938 a že se mu to líbí a říká, že jsme se bránit měli a že od té doby jsme prostě národ se zlomenou páteří a podobně. A vy jim dáváte úkol, jo, že chcete naformulovat nějakou odpověď Karlovi, chcete být slyšet, chcete se ukázat před ostatními. Jo, zkrátka tím, že píšete na Facebook tak nebo sociální sítě, jste tady, žijete, chcete o sobě vědět, ale zároveň chcete, aby ten váš status byl jakoby chytrý, aby jako nepodlízáte Karlovi. Takže ta lekce je postavená na tom, že máte dva, tři zdroje. Jednou, že klasika, kdyby jsme se bránili, byl by to masakr. Druhý zdroj, typicky z českého století, jak se hádá Moravec s Benešem, má cenu bojovat. No a ten závěr té lekce je vlastně jako status a i graficky to tak vypadá, kdy vy píšete na ten Facebook, máte to tam předepsáno. Můj názor je, protože mě přesvědčuje argument tak, jak jsem ho viděl, ale zároveň uznávám, že je tam protiargument. A tady tyhle pracovní listy, tak se nám jako osvědčuje, že žáci jako v devátých třídách i tam, kde jsou jako hodně demotivovaní a prostě ty děti se nebaví, tak jako na tuhle hru, jako hypotetickou situaci, jako většinou dobře reagují. Ale, pane Abrahame, každá odpověď na takovou otázku samozřejmě přeji vám hodně, hodně zdaru, no, ve výuce, je to náročné. Tak ještě někdo, můžeme vám i ty pracovní listy potom poslat, ukázat, jo, jak to vypadají, obrátit se na mě na konci prezentace e-mail, můžu poslat. Tak jasně, je to pořád tak, jo, jak jako namotivovat a podobně, ale jako rozhodně si nemyslím, že by bylo tou cestou jim vykládat jako informace a ten kontext jim předávat, kdy oni jsou jako v pasivní roli a poslouchají, protože to je jako zajímat nebude a bude to ještě náročnější. Pane Lorenci, neučil jsem sociálně pestrém prostředí, takovém asi jako vy. Učil jsem na menší škole ve Svitavách, ale můžu vám říct, že moje zkušenost je velmi, jako velmi podobná. Bylo to hodně demotivující zpočátku. No, myslím si, že není jakoby cílem ty lekce dělat jako zajímavé, zpestřovat je za každou cenu, ale dávat takové, které mají smysl pro ty žáky, jo, aktualizovat ty témata. A samozřejmě ve smyslu raději méně než více. Dobře, tak v tom případě mnohé díky za vaši pozornost. Velmi si ji vážím a přeji vám mnoho zdaru vaší výuce. Ať se daří. Naschledanou.